Takže ahoj, já vás vítám. Dnes tady máme dva player picky Team of the Season. A nebo festival football, mám pocit. První bude z výběru Brazílie, Argentiny či Anglie. Takže uvidíme, kdo nám tam padne, snad to bude tockovej Neymar. Pokud ne, tak bohužel. Pan Lahodák, jako vždy, nám to tady přichystal, nachystal a my to jenom odešlem. Schytá to pan Matidy a Limonáda, je to Limonáda, že jo, myslím. Je to pan Limonáda. Tak, let's go, odeslat mužstvo. Pan Lahodic tady není, já mu píšu, že po fotbale to půjdu odeslat, on tady není, pan Lahodic. Tak aspoň mu to teď nahrávám, takže já tě zdravím, pane Lahodis. Doufám, že pokud se vám bude tohle video líbit, mohli byste ho ocenit lajkem, pokud tady nemáte saba, tak sabíkem. A nebo mi dát dislike a napsat, že jsem kokot hráčkující. To už je na tobě, bráško. Nechám to na tobě. Tak jdeme na to. Tak. Chat, co si myslíte, jaký tam bude rating? Tipujte nejvyšší rating v tom player picku. Ale kluci, jakoby... Je to na videu, takže... Dobře. Kašlu na vás, jdu to otevřít. Takže pánové. 97, Bobby firmy, ty pičo, pojď mi, 97 dvakrát za sebou. Ty vole, to je znamení, tak pojď, 95, Lukáš už to posral. 92, 97, Mechovák, Rostě Krajča, 96. 93, Glambry, toho máme už, Honzo, toho ne. Takže vhod, no uvidíme, jdeme na to, 3, 2, 1, Neymarito incoming. Boom, je tam. No, je to fan Bisaka. Cože, vlastně hodně dobrý, ne? Tohle máme. Teda, no nemáme ho. A je to 9-2. Ale fan Bisaka, hele. Lepší jak hrát ten dolka, jak se říká. Takže Daniel mi přivolal 9-2, permaban pro pana Daniela. Ale fan Bisaka určitě je fajnovej. Ale ty 2-8-5 k tomu. No, tady to odnese Wagner, bohužel, je mi tě líto, bráško. Čauky mňauky. Tak pojď. Nebyl tam Neymar. Takže... Bohužel. Jsem nervózní. Jako, cítím, že by mohla být padnout nějaká raketička. Bamba, bambu už máme. A třeba ten Pogba, nebo něco, tak jdeme na to. Doufám, že se vám video líbilo. Nehrajte FIFU, je to blbost. Je to bezsah mrtvá hra, nikoho to nezajímá. My jdeme na CSko a čágo belo. Díky moc za zhlédnutí tohoto videa a vidíme se zase jindy. A pokud chceš, tak streamujeme na Facebooku. Čus.